Proč holky tak často cvičí zadek jako vlastně? Hlavně skoro na všech strojích, který na to ani nejsou. Asi ho chtějí mít hezký. Holky chtějí mít hezký zadek, tak se s tím smířte. A oceň to do prčic. Buď rád, že necvičili tak ty bicáky a pak ti nevezmou takhle do kravaty hlavu a neuškrtějí tě, ty vago. A to by si neměli stěžovat. Já si myslím, já taky nemám problém.